Takže čau, a vás vítám u prvního videa na tomhle kanále, které bude spíš takový informativní, proč mám nový kanál a proč na tom ten, jakože já tomu se dostaneme všemu, jo, ale abych na něj klidně točil, ale nejde to a právě vám tady v tom videu řeknu, proč to nejde. V pozadí hraju hru, jenom ať to video není nějaký nudný, ať vás totiž tak nějak udrží pozornost, protože jestli tedy úplně nějaký fanoušek mýho normálního kanálu Kecka Games a vlastně zjistí, že proč 90 dní nebudou videa, ten kdo je youtuber a nějak díl nemá 3 odběratele a je už třeba 2 roky nebo něco, tak to asi bude znát, ale jinak asi ne. A budu mluvit dneska o tom, proč nebudu točit. Nebo já už jsem to říkal, nebudu točit, protože nemůžu. Já vám to řeknu. Ještě jsem to video nevydal, ale chtěl bych vydat jeden můj fanoušek na to zas on, ten jak má tu hořící Satsumu na profilovce, tak ten mi psal, že se na to video koukal a potom se najednou zrušilo a že nechápe proč. Tak jestli se na to koukáš, tak je to proto, protože to video, na který se skoukal, já to tady nemůžu říct, protože by mi zabenovali tady ten. Ale já jsem tam řekl takový slovíčko, který se YouTube nelíbilo. A ne, já jsem sprostej, a na YouTube bych asi jako něco brutálně hnusného asi jako neřekl. Nemůžu to říct, ale nebylo to nic špatného, prostě končí to třeba písmenka a je to pini. Není to sprostý slovo, je to jenom taková, můžete to zvát kriminálek, když tam po sobě střílej věcma, nemůžu to tady asi říkat, tak na sebe občas řvou takové věci, když třeba se to nepovede, tak jo. A co jsem tam řekl? Protože ten motor mi to dělá přesně. Protože to auto je zničený, no, jelo to na 3 písty a ono už to, jak to řeknu slušně, ať mi tady zase YouTube nezabije. Poklesával, já nevím, já to fakt nevím. Prostě mu klesala mu power, já nevím. A tak já jsem to řekl. A ten YouTube, protože já vždycky videa dávám pro děti, protože jako věc o autech, proč by nebyla pro děti. A taky abych měl do komentáře. Takže to jsem tam řekl. YouTube se to moc nelíbilo. Napsali mi tam, že to jako není moc pěkný na komunitu a že to je porušování nějakých věcí pro komunitu, já si to nepamatuju, jo, ale tak. No tak mi to že napsali a dali mi jenom varování. A já jsem to moc nepochopil, říkám si, co je, už to nejde. A oni tam napsali, že to jako je špatný pro děti, jak si říkám, pro děti, tak to video nastavím pro dospělý. Dal jsem tam 18+, že to je to video. A tak, ale oni, jim to bylo jedno. Takže já jsem to video vydal znova, nebo snažil se ho vydat. To už možná ten fanoušek můj viděl. A to už jako udělali, že jsem to znova porušil, když to bylo to stejné video. Jsem to znova porušil. A tak mi že dali ten kanál. Já upřímně, napsali mi tam, že to bude trvat 90 dní. Já jsem dělal nějaký, oni tam napsali, že jsem koukal na nějaký školení. Ten kanál pro mě hodně znamená, že jsem koukal na nějaký debilní video, kde bylo nějaký školení. Ty vole, jako, školení v YouTube. Brácho. Já jsem na to koukal asi 10 minut. Fakt jako já jsem nechtěl o ten kanál přijít. 116 odběratelů je pro mě strašně moc. Jako fakt jako brutálně moc to pro mě je, jo. Za to vám hrozně děkuju. Že koukáte na moje videa, že dáváte odběry.
Takovýhle věci, to vám děkuju. A takže tak, a oni říkali, jako já jsem to dokončil, všechno dobrý. A potom tam dali něco, jakože něco, že to budu mít 90 dní. Takže, no, takže asi, já nevím, jestli to vůbec odčítají ty dny nebo ne. Tak proto jsem si udělal nový kanál, protože já točit chci, mě to baví. A taky chci, abyste měli nějaké informace, jako proč jsem přestal točit, proč 90 dní nic nebude. Protože mně je úplně jasný, že když nebudu točit hodně dlouho, prostě těch 90 dní, tak vy taky odhlásíte odběry, taky prostě, chápeš, si budete myslet, že jsem skončil, co já vím. A to já nechci, abyste si to mysleli, protože já nekončím. Takže jsem nechtěl, abyste si to takhle mysleli. Takže proto jsem si udělal nový kanál, který se jmenuje Kecka Vlogs, kde budou hlavně, jako videa z her tady možná budou taky. Budu dokončovat, jestli to půjde, tak budu dokončovat ty streamy, jestli to teda půjde, v tom My Summer Car. Jestli to teda půjde, musím to nějak nastavit, že jo. Ale jinak tady budou, to je, že všechny informace takovýhle máte, to nějak změnilo barvu, ty. Všechny informace máte v popisku, ne. O informacích o kanále, tam to je všechno napsané, jak se na to tak podívejte. Kdybyste měli nějaké informace, nějaký info nebo nějaké otázky, tak mě napište do komentářů. A tak no. Na tomhle kanále budou hlavně nějaký vlogy, normálně prostě z reálného života. Kde budu asi třeba zase nějaký videa mám ještě od Orenortu. Takže to asi nějak startování motorů, celý ten obrovský vystříhaný vlog, na kterém jsem makal asi 2,5 hodiny a hlupáci, já bych jako řekl brutálně něco z prostého, protože to mě fakt štve, ale jako přijít o další kanál, tak to už by se mnou švihlo, jo. Takže bych byl jako naštvaný. Co jsem to chtěl říct? Jo, že budou nějaký videa. O Renaultu ještě nějaký mám všeobecně, o autech, o motorkách. Třeba mě baví derby, za asi měsíc bude nějaký derby, na který doufám, že pojedu, takže z toho budu natáčet nějaký videa, když tak. Nebo všeobecně nějaký takovýhle věci. Nebo jestli budete mít nějaký nápad, co točit, tak mi řekněte. Napište do komentářů. Jak bych ještě, jako, asi ne, ale kdybych měl nějaký nápad třeba s S-kou, co udělat. Protože mý odběratelové z prvního kanálu ví, že SK je nepojízdná. Zničila se. Ne mojí chybou, už je to prostě vrak. Ale ničit ho nebudu. Na to jí mám moc rád. Takže jestli jste tady nový, což asi, když je tohle první video, tak dejte odběr. Protože třeba už nejde jenom o to, ale třeba to video s tím Renaultem, jak vyjde. Jo, a by tu scénku, kde jsem to řekl, tu slovo, jak jsem to vystřih, jo. Vystřih jsem to, protože já to neumím a když už bych to uměl, tak jsem línej, jo. Ono to taky jako není moc lehký stříhat na mobilu, jo. Nějaký youtubeři, který točí už od začátku na kompu, tohle to nebudou chápat. Jo. Takže tak. Takže jsem to vystřih. Takže jsem to vystřihnul. A nevím, jestli dneska, možná zítra spíš, to vydám. Takže dejte odběr, ať tady je hodně zhlédnutí. Aspoň na tom Renaultu, protože fakt. Mým kamarádem, protože jako kameramanem, s kamarádem s Jirkou, jsme to dělali na dva pokusy. Což taky jako nás moc nebavilo. Taky, jak jsem psal já mu budu říkat týpeček se Satsumou, hořící Satsuma mu budu říkat. Takže hořící Satsuma mi tam psala, že to je pro ten motor není dobrý. Já to samozřejmě vím. Starám se o auta, takové věci vím, ale jinak díky. Jo, díku. Že máš nějakou snahu
mi tam psát do komentu takovýhle věci, to já děkuju, to je mě, já jsem strašně potěšený, když mi tam někdo něco napíše, protože nejsem na to zvyklý, jo. Já vydám třeba 10 videí a z toho je jeden komentář, jo. A to je třeba, potom třeba jsem jednou udělal short a za půl roku mi to někdo odepsal, co to je za písničku, jo. A to je jedno. Takže asi víte nějak, co dál, co bude na tom kanále, ale fakt, dejte odběr, ať ten Renault má hodně zrádnutí. Uděláme to strašnou radost i mýmu kamarádovi, protože ho to taky moc nebavilo. Ještě k tomu motoru. Jako bavilo ho to, ale už jenom točili jsme to asi půl hodiny. Navíc na 2 pokusy, navíc ten Renault má 17 minut. Asi 17,5 minuty. Všeobecně taky to nějak neškodí, taky jako je to vrák, jo, takže to z vejfuku tu hůlí jak prase, vybírala se baterka, nestartovalo to, takže se ten motor prostě ničí. Ještě, že jo, ty voleje, jak tam jsou v tom prostě studený, tak je to prostě roztáčet ten motor, taky to není moc dobrý, ale to je vrak, jo, a už ho nemáme, už se odvez odtahovkou, k jednomu známému, ten to bude opravovat a dávat to dokupy, takže jsem docela rád. Jsem smutný, že to odvezli, protože jsem tam strávil hromadu času, to jsem asi říkal. A tady ten kanál se jmenuje prostě Kecka Vlogs, protože tady hlavně budou videa z reálného prostě života, takovýhle věci. A tak no, takže jestli to je nový, tak já si ani nemyslím, že tady to video bude mít nějak hodně zhrnutí, protože taky jako když moje první video na Kecka Games mělo 9 zhrnutí, jo. Což jako je logicky, nikdo mě nezná, je to úplně prázdný kanál, tak no. Takže já tady to vydám, dejte nějak odběr a když jste budete mít nějakou otázku, tak ji napište do komentářů. Tak jo, díky a čus.